Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další do Bloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme stavět loď, nebo svůj vor. Už jsme pár videí z tohoto točili, ne z týhletý zrovna hry. Tohle je úplně něco novýho, ale furt je to na stejný způsob, jako byl jar a ještě to druhý, ale to už nevím, jak se jmenovalo. Taky, to byl Build a Boat for a Treasure, pokud vím, a tohoto je Build a Boat to Survive. Zase novinka nějaká. Takže něco novýho. Teďka, když jsme se na to tady jakoby koukli, já jsem spíš si pořídila teďka jako 4 krychle dřeva a vlastně my si tady dokupujeme nebo kupujeme si ty jednotlivý bloky za prachy, který jakoby my získáme asi během té cesty. To jsme ještě nezjistili, to zjistíme až teďka. Já bych si asi udělala nějaký jenom malej, možná s dvěma pakty okrajový, bych udělala třeba, aby to mělo jako větší hrany, jestli mi chápeš. Větší hrany? No jako plot v podstatě, chápeme se, aby to bylo jako, že fakt jako, když... Jako tam, lodička. Tam jako těžko říct v tom, protože nikdy nevíš, jak to bude, jako co tam na nás prostě půjde, no. No jasný, jinak tyjo, tady jsou i jo. A my to můžeme teda i takhle točit. Rekem klasika. Jo, jo. To vypadá hustě, jak tady jsou i právě ty stěny, jakoby ty skosený, to se mi třeba strašně moc líbí. Dobře, tak já to teda naházím takhle. Teďko hodím teda sedadla, jo, já koupím sedadla. Takhle. A Maki, pozor, to vypadá. Tak. A druhý dám sem. Dobře. A jako jiný nevím, no. Mám ještě teda jako 16 těch krychliček, 16... 16 coinů. Coinů. A můžu tady dokonce pořídit motor. Má čuč, helpčkej, motor můžu dát třeba mezi nás, vidíš to? Mm-hmm. To byl za 5. Ano. Ale nevím, jestli tady máme někde kormidlo přímo. Trapdoor. To dokonce light, i televizi můžu tady pořídit. Světlo. Záchod? No. Kdo by si sakra koupil záchod? Já vůbec nevím. A my si ho koupíme. Dobře. Teď jsem fakt jako zvědavý, jak to dopadne. Já no, tam nemůžu... Nějak to Maki dodělej. Počkej, tak já ještě něco pořídím. Ještě tady můžu dveře s písek. Plastik, ten byl celkem dobrý, co si tak jako bys... Můžeš dát delete. Vzpomínám, ano, dala jsem delete. A to, když dáš delete, tak se ti ty peníze vrátí, nebo jak chce? Vrátí. Jasně, takže ty za Bohužel každou hru... jsem to nemůžu dát. Vlastně za každou hru dostaneš nějaký prachy, protože tamhle koukám, když to projedeš, tak dostaneš 25 goldů. No jasný, a tak jedem. Když, počkej, ještě 11, tak co mám tak ještě? Ještě sem ten jeden plastik. Jasně, plastik, dám sem. Vlastně, když vlastně bys prodala potom všechny ty věci, tak se ti ty peníze vrátí. Jedeme. Můžeš to nějak ovládat teda? Ne. Počkej. Ale přijde mi, že s tím něco děláš, ty ne? Jo, hele, můžu, dopředu, dozadu. Tak to je naprd. A dokonce, jo, i na strany trošičku můžu, ale vidíš, to můžem se vyhýbat aspoň. Jako asi z těch největších prostě, co tady je, asi to nebude prostě celou dobu, jakože strašně dobrá ta vyhýbavost, jako třeba kdybyste jeli autíčkem. To ne. Ale dostačující prostě vyhnout se těm velkým věcem, abyste o tolik prostě nepřišli, tak by to asi jako teoreticky šlo. Jinak trošku mě vadí, jak furt moje kamera se při mě jakoby vždycky dá na tu stranu, kam my čumíme. Já furt držím pravý tlačítko. No, já to sem tam taky otočím a držím to teďka taky. Třeba takže příště dát možná teda ty sedačky na tu druhou stranu, ale to jsme nemohli vidět, jak se teda otočíme, no. Je, počkej. Je, jeden plastik se nám... Ne, to je špatný, potřebuji se otočit, musíme vyhledat. Vendo. Co? Ty to takhle úplně jako ničíš, jo? Pardon, teď se to otočilo úplně takhle dementně. Hele, vidíš to? No, sakra, to není dobrý. Já se potřebuji otočit, protože jak to teďko nemůžu hejbat si, já nemůžu hejbat do stran, víš? Jo, tak. Jo, teďko můžu, počkej, já už to můžu otáčet, už jsem na to přišel, jak musím držet tlačítko dopředu a zároveň i na stranu. Víš, to je kravina. Jo. Hele, měš si to hlavně u sebe, protože co si budem, já už pod zadkem nic nemám. A... Je, dobře. Není to zrovna moc příjemný, když tam nic nemáte vlastně pod sebou. Jinak všimni si, Maki, my jsme s tím základem dojeli do poloviny. Je celkem dobrý. Viď? To není až tak jako špatný. Maki, ty máš hit? Ty máš párky v rohlíku.
Hot dog! Hot dog! A proč to je jako takový fotbalový stadion? Trochu to tak vypadá. Možná to jsou takový ty jídla, sendviče, hotdogy, ty, co ti tam jako dávají na tom stadionu, jak mezi váma chodějí. Teda ale nechci říkat, ten hotdog vypadá pěkně nechutně, jak je celý červený. Jo, to je pravda, no. To bude nějaký chili hotdog. Ale nikdy nevíš, nikdy nevíš. Jinak trošku mě mrzí, že vlastně teďka nevidíme, kolik jsme jakoby za tu celou hru, nebo za tu celou jízdu, kolik jsme vydělali. Aha. To je trošku jako nesympatický, teďka jsme jako v cirkusu, kouzelnickým, ne, to jsou jak kouzelníci. Ale tak či cirkus tak a kouzelnický cirkus, jo, budem tomu říkat. Co? No jo, tady máš klauna, jinak tady máš jako hůlka, jako že jo, pro toho čaroděje, nebo tak a furt mě jako vytáčí, jak se otáčíme. Tak to je dost nesympatický, protože i když jsem držela to pravý tlačítko, tak furt se to otáčelo po nějaký době. Ježíš, máš škola, to je škola čara kouzel. Jo, s chapadlama. Jo. Tak to je fakt divný tohleto. Jinak asi teoreticky, když teda dojedeme až úplně nakonec, tak možná se nám jakoby, nebo respektive kdybych já si vytvářela tu hru, což se nikdy nestane, jo. Ale kdybych teda jako už projela teda nějaký ten první level v podstatě, nebo tu první jízdu, tak by byly ty levely těžší, nebo prostě něco takovýho. No by bylo fajn, kdyby se ty levely jenom měnily i třeba. Nebo byste za to dostávali víc prachu, třeba za ty, co projedete, bych očekávala. Že třeba dobrý. Teďka máte jako za 25 goldů za to, když projedete teda nějakou tu stage a pak dostanete teda, když to všechno projedeme, tak za prvý dostaneme nějakou odměnu z té bedny, takže to budou asi ty gemy, protože tam byly jak coiny, tak i gemy a zároveň by se jakoby ty stage zvýšily třeba na těch pare. A k čemu byl vlastně ten gem? Gem tam byl až úplně na konci, jsem tam viděla něco za ty krystaly. Takhle, koukej, jak se k tomu fakt blížíme, tyjo. Wow, no. Maki, no. Jo, tak tady asi jako umřem, pokud Venda nebude dobrý. Zatím se snažím být dobrým řidičem, počkej. Zatím ti to vychází. Naše lodička to musí přežít, prostě máme miniaturní lodičku, ale v tom je ta síla. To je spíš bor, jo, ale... Dobře no, raft. Ne, Maki, vylez na mě. Pojď. My to dojedem, já ti říkám, že to dojedem. My to dáme. Ty má... Maki, ne. Ne. Ale viděla jsem konec. Nevadí, Venda. Ne, počkej, ne, já jedu na tom. Počkej. Prosím, neumíre. Já to dám. Mám ti to natočit? Ne, dobrý. Dobře, ale já jsem fakt na konci. Já ti věřím. Já tady Počkej. Mám, že jsem... Ne, dobrý, já jsem se lekl. Dobrý, povídej. Já jsem dodělala teda 9 zón, nebo 9 stagí a vydělala jsem 225 goldů. Ale zároveň jsme asi sbírali i něco jiného, nebo víc goldů, protože 225 goldů bych tady měla asi jako jenom to, jenže mám 425, takže jsem nějaký, řekněme, 200 ještě dostala. Maki, ano. Já získal 500. No... Tak to je mega hustý. Tak to není o tolik, i jakoby až tak rozdíl. Jak teďko koukám, že se nám to, že se nám loď úplně totálně vyresetovala. A teď jsem dostal nějaký bonusový goldy za to, že jsme to hráli 5 minut. Jinak oni, jakoby ty bloky jsou tady furt stejný. Pokud se nemýlím. Jo. Ale mohli, to titanium jako stojí brutálně, hele, já mám najednou 525. No, jak jsem ti říkal, že prostě dostaneš najednou víc jo. Kvůli tomu, že jsi... Marble je taky dobrý. Booster. Tak zkusím ještě jednu lodičku zkusit. Já bych, Vendo, já postavím základy, ty to nějak doděláš. Nemám tam dát to titanium, když mám teď tolik peněz. Ne, šetři si jo. No tak, jako k čemu ty peníze budou? Víš, že abychom měli zase malou lodičku, ale měli jsme tam to nejlepší, jsem myslel, víš? Ne, to ne, já bych právě to nějak rozšířila. A nebo dám kolem goldy. A nebo to titanium dám kolem. Goldy, za stovku, jo, ty jsi... To bych dal 8, no. Ne, dobře, já dám kolem teda to titanium, jo. Raz, ne, dva, tři, to čtyři. Je moc drahý. Ale já chci, aby jsme měli to jako to nejlepší. Když to nechám takhle, počkej, koukej, jestli... To by mi možná mělo vyjít. Jo, to mi vyjde přesně, hele. Koukej, a... Raz, dva, tři, čtyři, ideál. OK. Dobře. Tím pádem já dám ještě tady plastik, a máš na sedadla? No, to dáš ty ne.
Dobře. To stojí 2. Jo, dobře. A nemám ani korunu teďko, víš, mi to přesně vyšlo, akorát. A když dobře. Tam dáš sedadla a dej tam i ten motor, jo, dej ho prosím tě za nás třeba. A co byl motor? No máme něco motor, je to černý blok. Jo, tak to dám. A nemá ho tam dej a budeš ovládat tentokrát ty. Ne. No tomu to nejde, ten kdo to položí, ten to sakra. Dá. Sakra. No dobře. Bohužel, Maki, tentokrát to bude na tobě. Už nemám. Ne. To je v říti. Ale dobře, sedej si. Dobře, jednička, dobrý. Jo, počkej, mi to může i obarvit. Chceš obarvit loď? Můžem. Ale. Ježiš, to je divný. To máš třetí, to paint, víš? Jo, vidím. Já se radši sednu. Nebo počkej, jak si k tomu druhýmu. Proč nemůžu tady k tomu, já teď můžu. Teď. Sedím. Kej, ty z toho děláš duhu? Jo. Já tam chci použít všechny barvy. Ježišmarja. Dobrý. Dej Ečko. Dobrý. A jedem. Jedeme a uvidíme, jakže se s tím ovládá. No má dopředu a vždycky do strany. Dopředu a do strany nějak, jako aby si mohla jít. A nebo to nech takhle, no má to nech na té straně a jezdí jenom dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Musíš být na stranu otočená, tak? A jezdí jenom dopředu, dozadu. Ježiši, no tak to se asi moc daleko nedostaneme. Tak to ještě otoč. A jak se to otáčí? Dopředu a doprava. Ale ono se to otočilo samo. No protože jsi narazila. Ale to je debilita. Příště to s tím jedeš ty. Jaj. Jestli příště bude, protože... Dobrý, zatím takhle, jsem... takhle zůstaň a jezdí dopředu dozadu. Já jsem zatím nepochopila to... Když se to otočilo. Protože jsi to udělala pozdě. Nepochopila jsem zatím řízení, jo. Ale tak, jednoduš. Z toho vysadni. Já si sednu. Ne! Dobrý. Sedím. No. Tak. Teď to řídím já. Tak, ukáž. Vždyť jsi říkal, že to může... No, protože tam u toho jsem to pochopil ještě, bo ten, kdo sedí nejblíž tomu. Pardon. Mě hrábne. Dobrý, teď to dáme, já tomu věřím. A jsem já teda na tom rohu, takže když tak uchcípnu já. No, to je dobře. A pak cípneš rovnou ty, protože pak už to nemá kdo řídit. Vidíš, tady se moc jako nevyplatí to mít moc velký, protože se to stejně rozseká. Díky, já jsem to taky říkal, uděláme malou loď. Ne? No, asi jo. Asi jo, sorry. Dobré, takhle. Ještě to otoč, tak. A tím pádem ty jsi to teda dojel a to bylo všechno, že furt tady těch 25 goldů, kde by to mělo. Jo. Bohužel nic nebyl, jenom jsem dostal prostě bonusový goldy. Takže buď je to jako nový a ještě to není dodělaný, tak jak by to mělo být, anebo prostě to nechá jenom takhle, což jako by... Párkrát si to zahrajete, získáte prostě hodně goldů a zároveň si uděláte vlastně ty nejlepší bloky a tím to jakoby končí, když se to tak vezme. Já si taky myslím, no. Takže to je takový blbý a upřímně, jak je to furt na tu stranu, tak už mě trochu začínají bolet oči. Dobře. Jo, a je to takový dost nepříjemný, navíc odok. Asi to možná bude tím, jak dneska je takový šedivo, celou dobu zatáhnuto a je to úplně, aha, moje oči asi oslepnu, jo. Nevím, jestli to máte, ale já většinou, jo. Takže vidím to tak, sice pití mám, piju dost, ale za chvíli si jdu dát šlofíka, nebo na chvíli jenom odpočinout, zavřít oči, chápeme se, a dát si prášek. Už se pomalu blížíme ke konci. A zatím to vypadá nadějně, jako zatím máme zničený jenom ten plastik. Jo, ten jo, no. A já tady mám jeden titan u sebe. Jo, tady vidím. Vidím červená, přímo jakoby u tvých nohou, no, v podstatě. Právě. Ale vypadá to nadějně, takže možná i já se dožiju toho konce a nechcípnu, nebo respektive zabil mě Vašek. Cože? To je otázka. Myslím si, že od toho neměl daleko. Ty máš jako na mysli, že já jsem jako to udělal na schvál? No, třeba jo. A že jsem i teďko třeba udělal na schvál to, že jako jsme otočený přesně tak, aby si ty chcípla první? No vidíš, to mě nenapadlo, ale řekla bych, že jo. Fajn, v tom případě jsem takhle. Jo, ty to je dobře. A uvidíš, že chcípneš taky. Ne? A jo, asi jako proč ne. Jinak tohle to je taková zóna... Takový jako mrtvý les bych řekla. Jo, vypadá to tak, no, zatopený les nějaký. No, bažiny, ale jakoby ty stromy jsou jako kaput, jo. Kompletně kaput. No, i jakoby ta voda je taková hnusná zelená, jo. Jo, no, hele, poslední lokace, jsme poslední tady. Poslední lokace. Ne, nebo, ne, tam, já nevím. No, až zatím je jakoby to dál ještě. Kurňa, tady se, no, tady neprojdem. A, už máme dva.
To je taky těžký už projíždět. No jasně. Možná bych řekla, že tato hra je možná lepší pro jednoho ohledně toho, že můžete to řídit samozřejmě a zároveň je to celkem malý místo. Je, my už vůbec skoro nic nemáme, tyjo. No. Malý místa na to projíždění. No. Takže možná je to lepší pro toho jednoho. Se vyhýbám teda, co to jde, jo, pozor. No jasný. Jo. Jinak tenhle ten konec, nebo dost podobný, tady je určitě vodopád, že jo? Jo, jo, jo. To je i v tom jaru, pokud se nemýlim. A tady jsou dokonce spajky. No já jsem to právě hnedko boostnul hrozně, aby jsme se k tomu nedostali. Dobrý. A máme tady poklad. Přesně tak. Hele, láhve s lodičkama, to je dobrý. Ale když se tak vezmeš, v podstatě jsme to oba dva, jakoby dodělali jsme to dvakrát v jedné hře, jo, což je docela... 500 golů, takže mám 1130 coinů. Mám 1400. Pustý, okej. Škoda, že to nemá trošku lepší, nebo hlubší význam. A tak jako pokračování a tak a zlepšování nevadí. Doufám, že se vám to i tak líbilo, ještě jak si to zahrajte, popřípadě si zahrajte jar, protože to je možná lepší, bych řekla. Ale my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.